Také máte pocit, že vaše tělo už nefunguje jako dřív? Že jste mnohem více unavené a vaše váha si dělá, co chce? Ne, není to vaše chyba. A ani s váma není nic špatně. Vaše tělo prochází obrovskými hormonálními změnami. Většinová společnost vás odsoudí k tomu, že s tím nemůžete nic dělat a že se s tím musíte smířit. Že nemáte kormidlo své vlastní lodi ve svých rukách. Já jsem přesvědčená, že je možné svůj metabolismus nasměrovat tak, aby jsme se nejenom cítili dobře v těle, ale i spokojené a naplněné jako ženy. Díky své dlouholeté praxi jsem dala dokupy jednoduché přirozené principy, které mám vyzkoušené na sobě i na stovkách svých klientek a které fungují. Pozdílím je s váma na webináři a pokud se chcete stát kapitánkou své vlastní lodi, přihlašte se a přijďte na webinář, kde se bude psát vaše nová budoucnost.